Doufám, že jste nám během naší pauzy neumřeli a doufám, že vás první hra dostatečně naladila, protože další tři zápasy nás čekají, a když to vypadá, že kdyby se právě narodil. Já jenom ta hudba, jak jsem slyšel, tak trošičku mě mátla, ale myslím, že všechno v pořádku, už tam slyšíme takový ten epický hype, který potřebujeme k tomuto zápasu, protože je to první zápas večera, který nevypadá zase tak jednoznačně v papírové formě. Máme tady Dark Tigers proti Cyborg Factory. Dobře, zase doprostřed věty. Bany na straně DTG. DTG, co? Přešti si ty bany. Vein, Thresh, Fiora. What the fuck? Tak Fiora... Jsi s jednoduchým V, ale je tam WTF. Jo, WTF! Aha! Jo, promiň, já už moc věcí na mě. Každopádně ban na Vayneu je docela drsný. Senix se jeví jako docela velká hrozba. Asi, když už je takový target včera ban hrál na něj. Vayne? Já nevím. Podle mě hrál včera Vayne. Hrál včera Vayne a podařil se jim s ním porazit Fraternitas, takže... Ten strach je oprávněný, ale máme ve hře Sumca, který si nepohlídal svou nadváhu jménem Tamkench. Takže konečně uvidíme na toplince v Anxerově režii, který včera se ukázal jako ten největší frajer jednak za svého Ryze a jednak za Illaoi, která sice mu výhru proti Inside Games? Výhru proti komu to prohráli včera? Nech to bejt. Hele, jednoduchý pravidlo Kastra, když nevím, tak mlčím. OK, tak prostě Illaoi na Anxerově vypadal taky velice dobře, ale nepodařilo se mu vyhrát. Každopádně teďka v jeho rukách uvidíme to nejvíc broken top lanera momentálně. A tím je tam Kench. Cyborg Factory reagují. Docela očekávanými picky Alistara a Rek'Sai. Opět prochází Lulu pick a ban, nebo spíš ban fází, tak jak jsme zvyklí. A pick, co se pick fáze týče, jak hodně hluboko. Není se ostatně čemu divit. Humanoid má stále k dispozici svůj counter pick v podobě Ryzeho. The Shy, ale spíš Assassin hráč, není to Lulu hráč. Hraje rád Yasuo, hraje rád Zeda. Oba dva tyto picky má otevřené. Jeden, dva knock-upy už přichází pro CGF a na základě picku, který zvolí DTG, tak Yasuo může být volbou. A jsem zvědavý, jestli ho The Shy zvolí. Nicméně, bude nás taky zajímat jungle pick, který možná přijde od DTG, možná ne, abych řekl, že teď možná přijde rotace botlinky, protože není kam spěchat, co se týče jungle picku ani midlane picku. Může být normálně v klidu sebrán support a marksman a počkat si ještě. Nicméně Jakey bere junglera, na kterém se v podstatě nedá nic pokazit. Je to Gragas, který zajistí svému týmu engage, disengage, je silný ve všech ohledech. No a já už vidím, jak se směješ a vím, co chci říct, že DTG mají všichni problémy s nadváhou. Já toho kluka už pár let znám, takže... Jakmile jsem viděl ten Megusta teď. Tomu říkám týmová kompozice s vysokým procentem tuku. A přesně jak jsi říkal, dva knockupy, na který následuje pick Yasuo, který tady s těmhle knockupama samozřejmě může pracovat pomocí svých ultimátky. A tomu asi nějaký ten AD carry pick, který je schopný se postarat sám o sebe, do čehož docela dobře zapadá právě Korky. A nebo právě Tristana se svojí mobilitou a rangem, která je velice dobře schopná se postarat sama o sobě a zároveň s Alistarem tvoří velice nádherné kombo na botnice. No, viděli jsme přece jenom minulou hru, co všechno dokázal Mozilla a Denik s Tristanou a Alistarem a pokud to CGF zahrajou stejně tak dobře, tak není důvod pochybovat. Přece jenom Majorův D, nebo Majora D, asi nejoblíbenější hrdina je právě Alistar a taky Thresh, který je ale v banu, protože WTF DTG. No a Yasuo, tedy opravdu jde pro The Shy na mid lane. Riskantní to volba, protože je to Yasuo pikovaný naslepo. A v tomhle případě DTG mají úplně volnou ruku. Každopádně, jestli bude následovat pick Twisted Fate proti Yasuovi, tak... To je nesmysl. No právě. Docela dost. Yasuo je schopný svým windballem counterovat naprosto úplně všecko, co Twisted Fate ze sebe jako vypraví.
všechny kartičky se odrazí od zdi a budou putovat na zem. Nebo já nevím kam se, prostě tam zmizí. Ale nakonec si to humanoidův velice trademarkový Piktor. Hmm. A možná se trošku divím, že tady třeba nepřišel Pikt Azira. Nicméně možná obavy Azir z toho... Azir by byl dobrý proti Yasuovi. A Azir je za prvé velice dobrý proti Yasuovi. Za druhé má dostatečně silnou linku na to, aby bezpečnou linku, aby nedostával gank od Rek'Sai. Má výborný scaling do mid-game, late-game a dokáže hlavně přerušit celý ten engage, který můžou CG vytvořit. A taky jeho vojáky větrama neodfičíš. Přesně tak. Fíj! K tomu navíc Janna přichází. Protože voják je lidská bytost se svým právy a duší a není to žádná věc, která by se mohla odrazit od windwallu, takže naprosto v pohodě by ho Azir mohl poslat skrze Yasuo 2TV. Nakonec ale teda... Musíme dělat právního zástupce, už vidím tu cerulku na stole. Judr Pavel Mikeš. Nakonec ale Humanoid pikuje Viktora, který může hodit do toho windwallu jak laser, tak své Qčko. Může akorát tam hodit nějakou tu no-go zónu pro Yasuo, že by ho to zaslouval, zastanoval, ale to není zas tak výhodné. Uvidíme, jak to nakonec Dark Tigers plánují. Dokud je tam ale ten Tahmkench na topu, tak se mi to bude líbit. Velko to vypadalo, že CGF by si šli pro Lulupik, který by byl úplně skvělý, protože by se najednou dalo hrát kolem Tristany a kolem Yasua už úplně na maximum. Nicméně Lissandra nepodlehne tak jednoduše tomu disengage, který dává Gragas a Janna, protože se prostě zamrazí a dá se z toho srandu. Frozen Tom se jmenuje, její účko, tak ano. To může použít v podstatě hned okamžitě, co dá engage a být tím pádem v bezpečí, když to použije na sebe. Mm-hmm. A hlavně dodá týmu CGF damage, který by jinak mít nemuseli. Nokapy jsou tam od Mage Radí a Sojera, to by mělo stačit. I účko od Tristány, pokud se nepletu, tak může zajistit to jakože nokap? Je to... Ano, ano. Takže... Bude ve vzduchu, takže... Takže by to může mělo to tam být. Hodit. OK, The Shy jenom bude běhat a mačka Terko. To bude příběh hry číslo 2. Za chvíli se na ně pustíme, než nám skončí Spectator Delay, tak si skočte pro něco k jídlu a něco dobrého k pití taky samozřejmě musí být. Máme monstry teda. Bohužel, čistý. Jenom monstry. Ale vy nemusíte a můžete si s náma užívat večer plného League of Legends, jak jen budete chtít. Nikam neodcházejte, hned jsme zpět. We'll be right back.
Konečně po přípravné fázi se už dostáváme do druhého zápasu dnešního večera a tím druhým zápasem je Dark Tigers proti Cyborg Factory. Na jedné straně velice silný tým, který má dobré výsledky v tabulce. Na straně druhé tým, který tak dobré výsledky nemá, ale včera se mu podařilo porazit naprosto jednoznačně největšího favorita Fraternitas. Uvidíme, jak to bude probíhat přímo tady, jestli opět nás čeká nějaký Überraschung ze strany CGF, anebo Dark Tigers potvrdí svou statistikovou dominaci a ukončí tuhle hru ve svůj prospěch. Nakonec to vypadá, že se to nedozvíme hned teď. Level 1 totiž je pasivní z obou stran. Sawyer nám ukazuje, jakýho má mástra za krtka. Vidíme, jestli se a i ukáže jako master za tohohle junglera, který ho vidíme snad každou hru v ROG Masters. Tak to, co jenom Rexa, je hrozně silný hrdina už strašně dlouhou dobu. A to, jak byl udělaný, je pro eSport naprosto dokonalý. Velký gank potenciál, 1v1 síla, Bruiser, který dokáže tankovat a přitom má sám od sebe, bez toho aniž bys něco musel kupovat, spoustu damage. Má účko globální, to znamená, že může gangovat a cestovat úplně všude. Dokáže
outpushovat strany mapy, když přijde na split push, nebo zpracovávat vlny. Dám příklad, padne call týmovej, dobrý, máme výhodu, teď jsme sebrali třeba barona, nebo nemáme barona třeba, jo, a chceme sebrat nějakou věž, grupneme se na top lane, uděláme slow push na bot, tak abychom připravili vlnu, která pomalu začne tlačit, a jakmile Rek'Sai půjde pushovat tu bot lane, čtveřice týmu půjde na top, tam akorát Rek'Sai napušuje dvě vlny, aby vytvořila slow push nebo jednu vlnu, a účkem přejede zase na top lane, najednou oni v pěti brání a je otevřená rotace bot, respektive je tam obrovská vlna, která se soupeři pálí. A tohle jsou věci, které ti jiný jungler prostě nedá. Jsou to obrovský taktický výhody, takže to není jenom o tom, že Rek'Sai by byla silná v 1v1, že má dobrý gengy. Je to o tom, že co se e-sport hlediska týče, tak týmům nabízí třeba daleko víc, než vidíme v solo queue. Opravdu i solo queue, ale je vidět ten brutální damage, takže momentálně Rek'Sai opravdu dobrá po všech směrech. Exer mezi tím, co si vyprávěl o tady tomto Krtkovi a jeho příběhu, se snažil mu vyžrat jeho golemy, želvy. Já nevím přesně, jak se tady tyhle... tohle byl velice agresivní play od Shyho, který skoro úspěšně divenil humanoide nakonec, ale musel... Ani vlastně neodflashnul pryč, použil Ečka, aby se dostal zpátky. Pořád má svůj flash dispozici třeba právě proto, aby získal nakonec first blood. A no, nebude to lehké. Má tady Sojera, aby možná mu pomohl dokončit, ale zároveň je tam i Jejky a ten má podle mě větší šanci na úspěšný gank. Protože Shy byl vytáhnutý, ale nakonec se vrací. A už tady dlouho nebyla. Jejky. Už tady dlouho nebyla, ale opět se vrací mezi nás. Není to naděje, přátelé. Je to pauza. Spadl ti mobil mimochodem. Já vidím. Jo? Já jenom kdyby sis nevšiml. Já to slyšeli. Už jsi to narovnal mimochodem. Už ti nepadá. Ty Vado, už děkuji ti. Spadl. Děkuji ti moc. Já se tě sekl. Já sice mám své vlastní smysly, ale na co je používat, že jo, když mám tebe, abys vnímal všecko za mě. Takže ano, velice ti děkuji, že šetříš životní prostředí. A ano, zanalizoval si to krásně. Engser ukazuje sílu svého přerostlého slunce. Má na něj svůj kuchařský skin. Roztáhnutá vidlička i s nožem, je připravený papat, ale on se toho nebojí, jde po Annoyingovi, tomu možná nakonec malé. Annoying. Lissandra. Annoyingova Lissandra není zas tak Annoying. On je Annoying. OK, Annoying. OK, tak Annoying. To bude hrozný. To je horší než Illaoi toto. To budu mít trošičku... Illaoi? Illaoi. Annoying. Annoying. A co až Annoying bude hrát za Illaoi na topu? Ne, Annoying flashuje s Illaoi! To se doufám nestane. Shy pokračuje agresivně na této midové lince. Už se podařilo získat tady nějaký ten minionový lead, samozřejmě. Wow, pěkný play. Aha. Ečko pohotově přišlo včas, ještě než Jejky byl schopný se propojit se svým pupkem. A docela tučné kombo, které právě spolu se snaží vytvářet nějakou souhru na top lane. Exer zatím nevypadá, že by ale potřeboval nějakou pomoc, i když farma podle toho nevypadá. Možný windwall tady na tento laser od humanoida. Nebo myslím, že Windwall blokuje Viktoru Flazerem. Ano, samozřejmě. Blokuje všechny Viktorovy spely až na účko. Myslím. To je přece jenom sesláno z nebes. No ale sleduj Sawyera, který čeká u Raptor Campu. A snažil se najít nějaký dobrý číst na humanoida, protože tam The Shy jednoznačně calluje. Pojď na ten midlane. Je tady free kill. Známe to všichni. Nemá flash. Ale víš, že tam chybí, ano. Přece jenom, jestli někdo ROG Masters, tak jsou to právě hráči, jako je Humanoid. Je jednoznačně patří mezi tu špičku nás v republice. A ti se jen tak snadno načapat nenechají. Engser jde další agresi proti svému oponentovi na top lane. A Annoying byl sežrán. Teďka musí používat Ečka, aby se včas dostal pryč. To se mu nakonec daří. Lissandra není moc...
nemá to moc lehké proti Tamkenčovi v prvních levelech, protože Lissandra do té šestky je spíš takovej poukče. Vlastně pořád po tobě hází ty rampouky, když se jí to podaří trefit několikrát po sobě, tak máš problém s životama a musíš se stáhnout. Tamkenč ale tady tento problém nemá, protože pokaždý, když hitnete Tamkenče, tak dostane ten svůj šedej štít, nebo co to je, který mu jeho HPčka po souboji spolehlivě vrátí. Shy opět agresivně do humanoida, tentokrát ale tady má Sawyer, aby možná dokončil. Jo, play Sawyer flashuje, aby mohl jeho midlaner použít účko a tohle byla instantní smrt od humanoida. First blood pro Cyborg Factory. A The Shy opět tak jako včera ze Zedem ukazuje, že na těch hrdinech, na kterých se cítí pohodlně, což je právě Yasuo, tak dokáže dělat neskutečné točky svým Ečkem, trikuje snad každý spell, který na něj zatím v této hře letěl, ať už teďka jejtýho Barislem nebo spely, které humanoid do něj dával. Ten trošku podcenil situaci a v moment, kdy viděl Rek'Sai, tak zůstal jenom pod věží, přestože věděl, že Rek'Sai má flash. Ale třeba hrozně naivní. Že bylo docela jasný, co tady můžou kluci ze CG vymyslet a nebylo to až tak těžký na zahrání. Sawyer flash nepodvěž, The Shy s jednoduchým erkem vezme kill. Společně se stáhnou do bezpečí, no a mají first blood a výhodu do začátku hry. Tam 1000 pro Cyborg Factory a velice nadějný začátek pro tento tým, který to neměl statisticky zrovna na své straně. A Sawyer pokračuje ve své křížové výpravě genkama po Summoner's Driftu, tentokrát zkusí nějaký ten lane gank na botu. Shy už se toho vůbec nebojí. Agrese na Humanoida jedna za druhou. Humanoid předtím, jak se mu povedlo umřít takhle na Rek'Sai, zřejmě nečekal nebo nezaregistroval, že Shy získal level 6. Tady to ještě zkouší 1v1 proti Yasuovi, který je rozhodně lépe, ale tenhle flash už byl moc agresivní a tahle výměna dopadne spíše lépe pro Dark Tigers, protože ke killu tady mají ještě samozřejmě asist. No, ale je důležitý zmínit, do tenhle kill získává. A Niang nemá k dispozici ani flash, ani svoje Ečko a umírá. On neměl ani účko? Měl účko? Měl účko. Měl manu? Já nevím. Že nebylo použito? Já nevím, asi taková ta zoufalost proti tomuto přerostému sumcovi, prostě ta mentalita, že proti mě nezabanovaný Tamkenč, takže prostě nastavím zadníci, stáru kalhoty a uvidíme, jestli můj tým to nějak nevyhraje za mě. Engser opět ukazuje svoji dominaci jako top laner. A Tamkenč 1-0. Samozřejmě bude těžký zabít. Zároveň bude velice velké nebezpečí představující pro Sakurety. Shy tady snaží nějakým způsobem nadhodit humanoida, ten ale efektivně jukuje a z tohohle tradu vychází dokonce lépe. Už pro 0-2 Viktora je dobrá zpráva, Shy no, má opět připravené nadhození, ale tady je Gragas, aby opět zareagoval a Shy za své agrese opět zaplatí. Jejky si hlídá tuhle velice agresivní midlane ze strany Cyborg Factory. A tohle už je trošku přeháňka. Kámo, to je prostě moc. Skoro až dive, do kterého se pouští 1v1, když humanoid má připravené svoje summoner spely. Dalo se předpokládat, že tady jejky bude, přece by se humanoid do téhle situace nepustil dobrovolně. The Shy sice hraje Yasuo výborně, využívá toho, že má dvoukilovou výhodu, ale jak kdyby u té hry humanoid daleko chytřejší, minimálně teďka, kdy prostě věděl, jaký má možnosti s jeho junglerem. A The Shy, jakmile vidí možnost killu, tak po něm jde a jako kdyby skoro vůbec nepřemýšlel, jestli se to může pokazit nebo ne. Prostě vidím, že mám damage, soupeř udělal nějakou chybu, jestli to náhodou není bait, nezájem, jdu dovnitř. Je tam vidět ten Shyův hype, že už od začátku se mu daří humanoidovi zabírat summoner spely, sebrat mu efektivně životy. Ale skutečně už to přehání měli se trošičku dávat majzla na outplaye ze strany týmu Dark Tigers. Cyborg Factory alespoň na druhou stranu sebrali draka a Shy, když mu to nedovolí na midu, tak ty killy jde hledat jinam. Třeba na toplay jde potřebuje pomoc svému nebohému Anyangovi. Tyva, to je
Okay. 100 Pokémonů na spaměť se naučíš vyjmenovat podle abecedy rychleji než tohle jméno. Znám to. Ano. Je to problém, ale říkám, mohlo by být hůř, mohl by hrát Iliao. Ilaoi. Ani Young za svou Ilaoi dává... Jaký item? Koupil, co koupil? Co je nejhorší item? Jaký item se nejhůř vyslovuje? Ginzo. Ne, to itemy jsou všechny docela normální. Možná. Nebo aspoň ty, co se používají, tak jsou docela normální. To Lord no. Dominix Revart je taky docela jako dobrý. Rigards. Jako, Anion... Jak? Rigards. Anion velice neobvykle kupuje na svou Ilaoi Lord Dominix Rigards. Ježiši. Sledujeme botlane. Zenix je ale v nebezpečí, protože pivní disku tady dává svoji salvu s obou pistolí. Nakonec ta nestačí na to, aby usmrtila život tohle AD carry z týmu Cyborg Factory. Viktor je tady, ale aby dokončil práci. Bednarik se celkem moc vytáhnul podvěž, ale byl to bait dobrý. Na kombo od Alistara. Na co ale Dark Tigers neví, tak je... Oho, tak je ta velká party, která se tady pořádá ze strany obou týmů. Tak já ani nevím, kdo tady chyběl. Ano, je to právě Shy od Cyborg Factory a Dark Tigers z tohohle... Vychází lépe, kde je vůbec umřel Anion. Okay, to Shy už je tam připravený, ten s Majorem může začít tancovat kolem běže. Nic ale dít nebude, protože DTG se stáhnou zpátky, po cestě vezmou třeba jenom Pink Ward. A to Shy společně se svým týmem už to začínají rekolovat. A Anion naportil stejně jako Anxer, akorát Anion tam neměl své kamarády, ti se krčil pod věží a obětí čtyřech hráčů Dark Tiger zahynul. Dark Tigers už vracejí hru na svoji stranu. Vedou 1000 goldů. Kráky by jim tam ten drak. No a rozdíl tam v jejich prospěch určitě patrný je. Je Shy ale pořád stejně agresivní na midu. Má poblíž opět to jsou humanoid svého junglera. Má, ale tentokrát to tady má i mida týmu CGF. S Shyem se rozjíždí dopředu, dokonce hledají flash, ale neúspěšně, protože Jiki má svoje účko. Byl tam ten pokus of knock-up do Yasova účka, ten ale nebyl tak úspěšný, jak právě první na humanoidu. A humanoid se postupně dostává zpátky do hry, dokonce se mu podařilo získat větší farmu, jak má Shy na svého Yasova. To nevypadá takovou šikanu, ale tady přichází Anxer se svým žabákem, teda sumcem, už ani nevím, je to tlustý jak žába, má to fousy jak sumec. Těžko říct, asi jsem měl dávat v hodinách přírodopisu pozor, ale Hexer se vrací zpátky na top, aby to možná vysvětlil lépe Anyongovi, kdo je tady pánem. Anyong se snaží asi sebrat rotku do Pages. Potřebuje nějaký, ježišmarja, Shy, takovej pain train přes několik minionů. Podaří se mu humanoida zabít, opět solo tady. Nebyl žádný Jakey, aby zachránil život nebo jeho Viktora a 1-4-2 neznačí moc dobrou hru pro midaře týmu Dark Tigers. A je to tak, humanoid jakožto hvězdný midlaner, který se ukazuje strašně dobrý, opakujeme to v podstatě každý den ROG Masters, kdy humanoid nastoupí. Nakonec je opravdu jeden z těch tahačů týmu Dark Tigers. Společně s Anxerem, oni jsou ti hlavní, kteří prostě stojí za úspěchy tohoto týmu. Tak The Shy nachází hned několik killů na tomto hráči, ať už se svým junglerem nebo bez něj. Důležité je, že humanoid umírá. Faktem ale i zůstává. Musíme oponovat, že má stále lepší farmu než jeho oponent. Což moc nechápu, jak se může dít, ale možná to je kvůli tomu, že The Shy opravdu se hodně soustředí na to, aby byl schopný obehrát svého soupeře v situacích jedna na jedno, zatímco humanoid se těmto situacím snaží vyhýbat a jenom sbírat killy. Teda jenom sbírat creepy. Opět sledujeme tentokrát Exer už by mohl narazit do zdi, nakonec ne. Tam Kench vypadá, i když má 1/3 života, tak všechny ty šedé HPčka až do jeho maximálního healthbaru působí strašně jakoby
Prostě to respektuješ. Jo, jo, přesně tak. Strašně respektu hodně. A přesně tak to působilo i na Sawyera, který se raději stáhnul. A En Jong má obrovské problémy proti tady tomuhle čempovi, který většinou nachází své místo v banech. Už nemá manu na to, aby pokračoval v tomto litém boji, nemá ani teleport dispozici na to, aby se vrátil okamžitě zdravý a doplněný na svoji linku a dál byl schopný bránit svoji věž. Jeho jediná naděje je boost. Prostě přijde Sawyer za Rek'Sai a En Jong nějakým způsobem vyburstí tam Kenche a za crowd control jeho s tím Frozen Taubem ve správný moment tak, aby Angster nebyl schopný použít svůj štít na svém Ečku a našel takhle rychlou smrt ještě dřív, než se dostane z Frozen Tombu. Je to ale velice náročný play a nevím, jestli Sawyer se svým buildem skrze Cinder Hulk má dostatečný damage, aby ho společně s En Jongem tady Angstera zabili, který už staví ten tanky build. Dokonce ani tam nevidím magic resisty, spíše itemizuje proti Rek'Sai a Yasuovi, než proti hlavně Taipeto, proti Yasuovi. Nebo Lissandře, které se nedaří. A zároveň je to způsob ofenzivního stavění, protože vydává se jednoznačně cestou přes Sunfire. V ten moment je jasný, že bude dávat větší damage, AoE damage, který mu dodá právě Sunfire Cape a taky bude mít armor a 500 životů k tomu. To znamená, že tanky bude, damage mít bude a hlavně bude mít rezistence proti damage, nicméně CGF se pouští do draka. Jakey to tady zkusil vyžrat, aby Cyborg Factory neměli druhého draka, nicméně nepodařilo se mu to, ale aspoň odejít a Dark Tiger stají aspoň, můžou sebrat něco jiného než draka, že by nějaké killy od Cyborg Factory, nevypadá to a zatím moc pozitivně, protože Jakey umírá, Major D možná nakonec bude následovat a Angster přišel nějak vodníkať a už tady má double kill, mimo kameru zabil Shaeho. No, Senex se tam Senex poleká. Bude následovat, snaží se ještě zabít Vednarika, vzít ho sebou, ale nic takového se nekoná. Mezitím ještě Sawyer ulinčovaný a 4 killy za cenu jednoho. Velice drahá cena za tohle draka pro Cyborg Factory. A přidej k tomu věž, kterou teďka DDG vezmou pro sebe. Dost možná budou moct vzít i věž číslo 2, protože tam nikdo nestíhá doběhnout ze strany týmu CGF. 2 věže, 4 killy a zeptám se tě, kdy? No kdy? V týmové akci. A tohle je prostě podobná story, jako je u Gunrunners. Tohle jsou týmy, které dokážou hrát hrozně silně linky. Který individuálně jsou naprosto v pohodě oproti svým soupeřům. Ale jakmile přijde na týmovou akci, jak moc si jsou CGF podobní? Sawyer byl s Papa Nengsenem, ale Major D přichází čas na to, aby dokapnul celý Dark Tigers. Jo, aspoň všechny, co chaseoval, opět tady tohle nebohého kartka En Jong tady, aby se jenom tak nějak ukázal, aby řekl sorry lidi, omlouvám se, že jsem nebyl u draka, tak alespoň tady trošičku potrápím toho sumce, aby vás nechal. A to je právě důvod, proč Dark Tigers tolik vyhrál ten teamfight, protože Angster tam naportil a tady vidíme, jestli tak málo HP stačí na tuhle Lissandru, ježišmarja, En Jong si nějak moc šetří své účko, nebo tam měl cooldown, já teď... A myslím, že ho má zase načtený. Myslím, že tam měl nějaký miniaturní cooldown, protože měl možnost Angstera zastunovat a já mám dojem, že jsem tam viděl takovou šedou čárku. Abych to dokončil, En Jong naportil na top lane, aby to tam tak nějak udržel, protože Angster vyvíjí neskutečnou pressure na svoji linku a díky tomu měl možnost pomoct tomu teamfightu u draka a viděli jsme to double kill pro žabáka, žabáko srdce, já nevím, byl tam Kenche, démona z bažin, Jožin z bažin. A školácká chyba. Ano. Školácká chyba od CGF, že prostě nechají projít tam Kenche pick fází nebo ban fází proti DTG. To je prostě školácká chyba. Není to poprvé, co DTG hrajou táma, není to poprvé, co má prostě 4-0 na lince a je problémem po celé mapě. Ten globální účko k tomu pro ty rotace. Ten hrdina prostě je hrozně silný. Není možné ho zabít v situaci 1v1, ten sustain
je obří a zároveň k tomu má prostě odpověď na all-in v podobě zmačknutí jednoho tlačítka, takže vlastně není žádný způsob, jak ho zabít. Musíte a tak mít... proč to prostě nezabanovat? Proč to prostě nezabanovat, přesně tak. Zároveň k tomu přesto všechno, že staví tank itemy, že nejde ho z té linky vytlačit, nejde ho zabít na jeden prostě zátah. Navzdory tomu prostě tam Kench oplývá neskutečným damagem a to ještě když má ultimátku, která je spíše utility než nějaký podstatný damage nebo crowd control. A vidíme to v podobě toho, jak si Yangtze dovoluje a vytahuje se až pod druhou věž na toplince Cyborg Factory. The Shy už se znovu vytahuje na humanoida, hledal nějaký knock-up, ten ale nenajde. CGF, kteří prohrávají o 5500, o 5 kilů. Ňom, Yangtze je nenažranej, dokonce ani Sojevy nenechá. Yangtze tady tohle. Prostě co CGF teďka mají dělat? Přece jenom jejich hra je založená kolem silného Yasua a kolem silné Tristany. To, že Anyong na tom není dobře, by ve výsledku nemusel být až tak velký problém. Prostě Anyong je tam od toho, že bude vytvářet prostor. Maria, podívej se na to, co vytváří za neskutečné věci, co to je. On to vyplivnul, měl to půl HP a on už jenom vyplivnul mrtvolu. Anyong, co udělal? Prostě tam nic nestěl. Yangtze, full tank itemy. Neskutečné věci, co tak předvádí. Tak mu se přece jenom převádí damage skrze jeho účko, nebo pasivní schopnost, kterou má na účku, tak se mu převádí damage z života. To znamená, proto má Giant's Belt, proto má Deadman's Plate a proto má Bami. Prostě a Warmox. Warmox armor. Warmox k tomu. Teď má takovou porci životů a životy dávají Támovi úplně všechno, co potřebuje. Rezistence k tomu přidá až v moment, kdy budou dokončený velký itemy na Viktorovi a kdy budou dokončený velký itemy na Lucianovi. Nebo Lušnovi, no. Jestli vůbec někdy jestli teda Viktorovi a Lušnovi, sakra, Yasuovi a Tristaně samozřejmě. Já jsem se jenom díval, co mají carryčka DTG a prohodil jsem si to. Nicméně oba dva, jak Yasuo, tak Tristana mají Infinity Edge, Static Shift k tomu je na straně The Shy'e. Otázka je, jestli to stačí. Nestačí. Too much AP na tomhle Sumcovi. Level 14, Shy, no, opět si přišel pro svoji svačinku v probě humanoida a ten jako v předchozích případech podlehl tomuto snad jedinému úspěšnému hráči tohoto zápasu ze strany Cyborg Factory. Ti se teď snaží na tomhle postavit nějaký ten objektiv na midu. Ojojoj, že by taxi Summoner's Rift je tady. Yangtze jde společně se svým týmem, se pomstí za svého Viktora. Shy to tady krouží ze strany na stranu, ještě se divím, že neumřel vůbec. Sawyer, zase linčovaný krtek, nechce následovat svého midlanera společně s ním do hrobu, ale nakonec to určitě dopadne tak, jak on nechce a Yangtze si ho tak nějak spapá a Dark Tigers se po tomhle týmovém play ocitli přímo před Baronem Nashorem, což jim samozřejmě vnukává ten lock. Geniální nápad a to je vzít Barona Nashora, získat fialový buff ve 24. minutě hry naprosto zdarma. Uvidíme si, Anyong s tím něco udělá. Ne. Smite nemá, ani tím rampouchem nedohodí. A Dark Tigers mají Baron Powerplay a skoro 7000 goldů napřed. No a tohle je hra, kterou nám BTG předvádí neustále a která zřejmě bude i nadále podobná. CGF, poté co opět hráli docela solidní laning phase, jakmile přijde na týmovou hru, neví co dál. The Shy, že za svým Yasuem dokáže obehrát humanoida, úctyhodné opravdu, protože humanoid není žádný ořezávátko. Zároveň oj, oj. Ale je to co k čemu, když se stane tohle potom. Shy opět svým sebevědomím doplatil, vytáhnul se až moc a Yasuo
bez jakéhokoliv escapeu do svých vlastních řad. Okamžitě podlehnul. Inkser, myslím, že ten může jít rovnou do diveu a taky samozřejmě jde. S tím počtem HPček, co má, může mít úplně v zadku nějakou věž, ale Anyong si hodil své účko a tím pádem prodloužil tenhle dive a Inkser by se mohl ocitnout problém, kdyby ale... však neflashnul a nakonec Inkser ještě přežívá. V jakým vesmíru žiješ, kámo? Tam nemůže už vůbec nic udělat, a i když už to vypadá, že by konečně mohl přijít shutdown. Navíc jít nějaký zlaťáčky, tak jde jenom do báze, doplní si, teleportuje zpátky, navíc měl flash a teď společně berou věž, nejspíš budou brát i inhibitor. Sawyer hledá nějaký engage, zatím neúspěšně a tady se pouští CGF do fightu. CGF Nexus dá tady ten inhibitor, Bednarik se ocitl v Šarově účku, ten ale okamžitě umírá na velký damage, který mají DTG společně s Baron Buffem a tady tohle už je jenom linčování společného týmu Cyborg Factory, ti se snaží zachránit životy alespoň někoho nakonec, alespoň Sawyer by se mohl pokusit o solo defense své nebohé báze, ale to se samozřejmě nestane. Rek'Sai nemá clear, Rek'Sai nemá nějaký zázračný damage a snad ani zázrak v tomhle případě nepomůže, protože už je tady Surrender a Dark Tigers berou tuto výhru proti Cyborg Factory. A dejme tomu, že další hra, která měla velice svižný průběh. Přece jenom ani tady v této hře jsme nenašli srdcervoucí vyrovnaný souboj. Tak jako Fraternitas, ne tak rychle teda a ne až tak přesvědčivě, ale dejme tomu, že velice pevně a sebevědomně prostě získali vedení i po neúspěchu na midu, kde The Shy několikrát získal 1v1 souboj pro sebe proti Humanoidovi, což jak říkám je skvělý, ale je to k ničemu, když to za prvé CGF neumí využít a za druhé, když všechny ostatní linky prostě svou situaci nezvládnou, tak pak vznikne problém. Za prvé The Shy sám toho až tak moc neudělá, to za prvé, a za druhé na tom nesejde, když se u toho nechává odchytávat a nechává se nabejtit, takže kromě toho, že má 4 killy, tak má třeba 4 smrti nebo 5 smrtí k tomu za tu agresi, kterou dělá. Což ta výhoda, kterou získal, je pak tu tam. Když Ermin midlaner, který ho tak strašně moc snažíš obehrát, až ho obehraješ, tak mu odevzdáš asistenci zadarmo a ještě asistenci někomu jinému a ještě někomu kill. Bylo vidět tam ten tlak, že prostě si říká, mému týmu se nedaří, musím udělat něco riskantního, jasně, něco obrovského, musím nasadit vražené tempo a potahat svoji továrnu na cyborgy. Mají sumce nakrmeného na top lane, který samozřejmě byl nakonec. Řekl jsi továrnu na cibuli? Továrnu na cyborgy. Jo, okej. Okay. Je docela zajímavý, ale že Cyborg Factory hraje proti Humanoidovi. I když Humanoid může znamenat všecko možný, od robota po MZáka, který má dvě ruce a dvě nohy, takže jo, no. Od ROG Masters až k MZákům. Takhle rychle naším castem projedeme klidně celý svět. Čeká nás další zápas, eSuba a Majestic Lions. Jak se těšíš na tenhle duel? eSuba hype. Ale může to být zajímavý, může to být zajímavý. eSuba včera proti papírově nejslabšímu týmu statisticky. Gunrunners, který momentálně už mají tak nějak jednu výhru, 12 proher, myslím. Tak nějak, no. No, jo. Tak tentokrát budou proti... Teda proti Gunrunners měli hru, která byla asi nejlepší včera, protože ze začátku to vypadalo, že bude ve prospěch Gunrunners, ale nakonec se nějak zázračně otočila. Tentokrát tam bude Majestic Lions, kteří jsou na tom tabulkově už trochu lépe. Ano, ale v tomhle složení ještě nevyhráli jediný zápas. Ale neměli jedinýho lehkýho soupeře. Mm-hmm. Projíždí prostě ty nejtěžší týmy, jeden za druhým je dostávají na talíři hned po té, co se zapojili do ROG Masters. Každopádně oceňujeme to, že se hnedka nezalekli a doubojovat dál, doubojovat proti eSubě. Další z týmu, který nemůžeme považovat vyloženě za favorita vzhledem k úpadku jejich počtu bodů, nebo body jim neupadnou, ale... Výkonnost bych řekl. Výkonnost eSuby dost upadla, nebo zůstala stejná, ostatních se zvýšila. Asi takhle bych to řekl. Možná se to celé změní, eSuba ale musí teď zatnout, protože ona bojuje o postup na ASUS Finals. Ona nemůže být tak v pohodě, jakože Dark Tigers a Fraternita sice nic není ještě jistýho úplně, ale už jsou jako, už ví, že mají prostě 30 bodů, že to je hodně. A že jsou jako tak nějak jako fajn. Ale eSuba po dobrým začátku se trochu propadla a oni tady počítají nejspíš z playoffs, že to nemine.
a v ten moment chceš co nejlepší seed, abys proti sobě chytil co nejslabší tým, papírově samozřejmě, a ten nejslabší tým může být tvoje vstupenka na Asus Finals. Přece jenom nechceš potkat, já nevím, Inside Games, nechceš potkat Extatus Playoffs, nechceš potkat konec konců i Fraternitas nebo Dark Tigers. Radši se utkáš právě ze CGF nebo z Majestic Lions, s těmihle týmy, který papírově prostě nejsou ještě schopni se vyrovnat té špičce. A proto i tenhle duel bude pro ESUBu hodně důležitý, tak i jako pro Majestic Lions. Proto nikam neodcházejte, vrhneme se na zápas číslo 3 dnešního večera již za malý moment.